Je to vždy předmět, přístroj, je to zkrátka věc, je to objekt, fyzický objekt. Není to efemerní pojem. Kobercovka, jasná. Takže bude na to 30 vteřin, jo? Já vám, pánové, vám to odstartuji, že si berte téma. Je to baletí. Je to! Tak, téma je předvedeno, vteřinku, vyresetuju si to. Jsi připraven? Pánové, 30 vteřin začíná právě teď. Kobercovka. Koberec. Ticho. Beze slov, neštvěte mě.